Máme tu tři collector's boxy české hokejové reprezentace Expectations Road to the Prank. O dva si zasoutěžíme v měsíci květnu a jeden si rozbalíme na video. Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolutka Collector a vítejte u rozbalování nových reprezentačních karet od Legendary Cards. Konkrétně si rozbalíme jeden tento box. Ten Collector's Box je to nejvyšší, jak kdyby, co můžete z této série pořídit. Cena toho boxu se pohybuje kolem nějakých 1800. Je v něm 11 karet. Myslím si, že 3 podpisy a 2 memorabilie. Jeden si teda otevřeme na ukázku a další dva si tedy zasoutěžíme. Rozdáváme každý měsíc nějaké boxy našim odběratelům, opravdu stačí být odběratelem a pokomentovat aspoň nějaké video v měsíci. Víc si o tom řekneme na konci a teď už se jdeme podívat na samotný box. Čekli jsem projel v rychlosti, musím se osobně přiznat, že vzhled karet mě tolik nezaujal. Líbí se mi, nebo lákají mě pouze Authentic Legend, které vlastně vypadají jak ten samotný box, ten design je stejný, jinak je to trošku chudší a třeba nám to překvapí naživo. Balení krásné, když ta krabička bude asi zrecyklována, znovu použitá, myslím, ale tak je to parádní, furt lepší, než to vytahovat z takových těch molitanů, kde se člověk bojí. Tak tohle bude podle mě docela stůlna. Asi na konci bude vidět ta nejlepší karta. Já to dám. Jo, tohle je dobrý. Otočím, ani já jsem se nedíval. Tak. Jo. Moc mi to nejde teda. Jo. Jdeme na to. První karta teda je Swiss Ice Hockey Games. A ty základní zlaté jsou v limitu 20 a tady je Michal Kovařčík. S designem české vlajky. Celkem slušné karty jsou takhle silnější. Tak, druhá podobná je Junior World Juniors Championship 2024 a je to Tomáš Hamara 14-20. Třetí karta stejného typu a tentokrát Karelia Cup 2023 19-20 obránce Ronald Knott. Tak, teď tady máme ženský hokej a konkrétně Czech Lioness Noemi Neubauerová 2 z 10, takže je to varianta red. Další máme Dream Reinforcements Jakub Vrána 6 z 20. Tyhle karty se mi teda moc nelíbí, ten font je, tohle je hodně nějaký laciný font, bohužel, a to je můj osobní názor. Pak tu máme Never Give Up aparálku, taky červenou 20, reprezentace 8 z 10, je to Aleš Čech. A jdeme na podpisy. První podpis je 10 z 20 Tomáš Dvořák. Takže je to jen na takovém bílém, bez žádného pozadí. Myslím, že to mu trošku ubírá kvalitě. A nevím, to mu moc reklamu teda. Další podpis tu máme. Na další červenou parálku je to Lukáš Sedlák. 7 z 10. Pěkný podpis. A tu máme zajímavou kartu a to je Future Stars Autograph 2 z 5 Michal Hrabal, to je super. To je nějaký paper cut, to znamená, že vlastně se podepsal na nějaký papír a ten byl vložený do té karty. Ještě v té tmavé kartě. To vypadá, to hodně výrazné, ale karta zajímavá, je Michal Hrabal 2 z 5, takže super. A já už jsem viděl memorabilii a máme teda velké štěstí, protože tu máme Stick Nameplate 1 z 1 Daniel Voženílek Game Used Memorabilia, jedničková karta,
to nameplate vlastně, to jeho jméno z hrané hokejky. No, tyhle stick jsou parádní, ty se povedly, no, to hodně tady, ten výběr fontů udělá prostě strašně moc, to stick vypadá super. Mějme to sběratelskou kartu s originálním kouskem hokejky použité hráčem během zápasu české hokejové reprezentace, takže opravdu voženírková hokejka, tady přímo ten jeho, ta jeho jmenovka, takže super trefa. A poslední karta je tak to zajímavý nápad, určitě to logo české reprezentace. Většina z vás uvítala zpět a tady máme root, nebo back to tradition a insert tomu věnovaný vlastně s takovou manufakturou, je to takový jak z klíčenky, no, je to taky pogumovaný. A Michal Řepík 4 z 20. Taky zkušně provenal. Takže takhle vypadají nové reprezentační karty. Klidně napište do komentářů, co na ně říkáte, já mám takové rozporuplné pocity, jsem rád, že vlastně dvě společnosti budou vydávat reprezentační hokej a že to bude mít nějaký konkurenční boj, který si myslím, že by mohl prospět oběma společnostem. Tady tohle mi přijde trošku úspěchané, uvidíme, s čím přijde Sportzu, některé nápady jsou super, Vožinínek a Hrabal pro nás jako super trefy z jednoho boxu. Za 1800 si myslím, že to je hodně dobrý. Ty karty povedený, některé jsou trošku slabší, ale celkově z toho mám dobrý pocit. Takže napište klidně svoje dojmy. A my si teda dáme tu soutěž, kde můžete vyhrát dva z těchto boxů. A pouze za odběr našeho kanálu, pouze za to, že po toto video napíšete díky za soutěž. Tím získáváte jeden hlas do závěrečného losování. A pokud tak napíšete pod každé vlastně naše květnové video, tak získáváte více hlasů, máte větší šanci získat ten box. Kromě těchto boxů tam máme samozřejmě poukazy od sběratele karet a Top 4 Collectors u obou na 500, což si myslím, že je taky fajn a klukům za to moc děkuju. A my si teďka tu soutěž zopakujeme detailně, ukáže se vám na obrazovce. Já se budu těšit na vaše komentáře i na vaše poznatky, jsem rád, že tam toho píšete víc než jen díky za soutěž, velice dobře se to čte. Karty samozřejmě se objeví zároveň s tímhle videem na našem webu www.soutkarecollector.cz a během následujících dní, myslím si, že teda bychom přidali další várku reprezentačních karet, které jsme měli právě odložené na mistrovství světa a tento týden je zveřejníme. Doufáme tedy, že se našim hokejistům bude dařit a vy si budete moct pořídit své oblíbence u nás na webu. Já se na vás budu těšit příště, mějte se krásně, ahoj.